Ahojda, já jsem Jirka. A já jsem Katka. A tohle je speciální video, protože jste u minulého videa dali více jak 20 000 lajků. Kdo by z vás náhodou neviděl minulý video, tak stačí kliknout někam sem, kde právě teď video vidíte a můžete se na něho podívat. A my teď jako speciál za to, že jste dali 20 000 lajků u minulého společného videa, jdeme natočit takový video, který točilo už hrozně moc youtuberů. Je to s tím Jelly Beans, kdy prostě žerete Harry Potter nechutný, takový ty fazolky, který znáte z Harryho Pottera, jak tam měli různý příchutě. Tady je například ušní mas, je tady i citron, je tady i jablko, je tady tráva, jsou tady párky, je tady zkažený vejce, zvratky, tutti frutti, mídlo a já nevím, co všechno dalšího. Katka má hrozně ráda Harryho Pottera, takže je takový tematický, že se ti líbí Harry Potter. A máme tady lavor, kdyby nám bylo špatně, tak do něho budeme plivat všechny ty nechutnosti, takže tak. No a jdeme na to. Lavoru, aby nám to ladilo. Jirka vždycky na všem. Ano, krásně nám to ladí. Je to sice úplně jiný odstín než žluté, ale to nevadí. Tak, poslepu. Poslepu, pojď. Protože já začínám, ne, ty si jdej jako první. Ty se podívej, jaká je to barva, ať víš. To je tráva. Co? To je tráva. Ne. To je tráva nebo červ nebo něco takového. Je to ta... Fuj. To je ta... Žížala. Žížala, no, jak si říkal, že to bude chutnat jako hlína. Víš, to chutná úplně jak hlína. To by, no, fuj, už to cítím, nelíbí na mě. Ježiši Kriste. Fuj, to je odporný. Ty to sníš celý? No. Tak se jako, chutná tak hlína. Postavu. Jo, fuj. Žála vedle, já si teď dávám jen čekatka. Poslepu, já jsem poctivá. A tak pojď, poslepu. Jsem bavě vždycky poctivá. A ukáž mi, co si bereš. Citron. Jablko. Ne, cinnamon. To není z kořice. To musí být tak, nebo sherry. Sherry. Citron, jablko a sherry. Ano, to je správně. Tak teď já. Já jsem možnila, aby to nebyly zvěra. Já mám na tohle štěstí. Fuj, co to je? Ukaž krabičku. Já už jsem zapomněla, jak to vypadalo. Dio. Není to vajíčko, zkažený. Tak je to do houby. Uší. Mm. Fuj. A to je hnusný. Ty seš smolař. Fuj. Prosím, ať se něco dobrýho. Fuj. Tak pojď. Ale já se na to můžu podívat, ne? Nebo já to mám hádat? No, ty máš hádat. Oh. Oh. No tohle jste v pohodě měl být. Co to je? To kusej. Co to je? Pouzenka. Ne. Pepř. Ne, buď je to hlína nebo párky. Já se nechci ani nadechovat. Ježiště Kriste, to je super. To nejsou párky. Tak je to hlína. No, to jsou párky. Úplně jsem teďka cítil z pusy párky. Jsou hnusný párky, no. To jsou párky, teda tak týden no, tak, tady no, ze školní jídelny. Hnusný párky. Tak teď já. Co se děješ? Já to nechci. Tohle jsou zvratky nebo něco, že jo? To si děláš, fuj, to si děláš srandu tohle. To je to vajíčko. Fuj, tak to je úplně nejvíc nechutný tohle. Kdo to vymyslel? To jsem jenom rozkousl tohle a bylo to humus jako prase. Ježiši, nedělej to, protože když slyším někoho zvracet, mě se chce taky zvracet. Fuj.
Nás nám přines aspoň kolu a ne vodu, je to... To jsem mohl, no, vítám. Fuj, Tak tohle to, ale já jsem si vždycky říkal, že když někdo natáčí... Nedýchej na mě. Já jsem si vždycky říkal, že když někdo natáčí, to přehání, ale tohle je fakt humustováčko. Pojď, vytáhni si ho taky, to chci, aby se viděla. Tam už snad není, to jenom po jednom, ne? Ne, ne, tam po více, ukáž. Máš štěstí, no. To je dobrou chuť, přijel. Co to je? No, tak něco dobrýho, no. Candy něco je to. Ty, já jsem ještě neměl nic dobrýho, tak pojď. Hnědý tečkovaný. Oh no. Špína. Špína. Tam je jako dirty napsané. Mm-hmm. Dirt to je hlína. Dirt to je hlína. No, chudná tak hlína. Ježiš, to chudná to jak... To jsem měla? No, já jsem na ty páky. To chudná jak to... To chudná jak si dá, když řepa třeba. To chudná jako řepa, anebo když si dáte mrkev a máte na ní ještě trošku hlíny. Úplně stejně. Proč si dáváš mrkev z hlíny? Ale nechci to jíst, fuj. Ale chudná stejně. Yes! Tak dobrou chuť. Rozkouzním to. Bude to citron, anebo je to zkažený... To je citron. Prosím, ať je to citron. Pojď, citron, anebo zkažený vajíčko. Citron! Ne! Nejlepší den v životě! Teď já. Nikdy mi ten citron nechutal tak dobře. Co je tohle? Mýdlo. Fuj, to chutná pak jak mýdlo, že? Ale úplně. Fuj, cítím tam ještě vajíčko s mýdlem, to je odporný. Fůj, zvratky. Ne, jídlo má. Mýdlo. Ale... Fůj, čím díl to jíte, tak je to úplně... Já to umývat nebudu. Tak je taky hořký. Já jo. To já jsem měl samý zatím špatný, ne? Měl jsem něco já jsem neměl nic dobrýho. Tohle je dobrý, no. Mm-mm. Jo, je. To nemůže být citron. Ne, tak ale je to dobrý. Dej si to. Ať spačím, co to je. No, to řekneš, to uznáneš. Tutti frutti. Ne, ne, to není tutti frutti. Je to moc dobrý. Banán! Prej to moc dobrý, ne? Jsem to věděl, to bude dobrý. Ty to není možný, segra vyžere všechny ty dobrý a ty špatný. Ne! Párky! Ty jsem měla. No to chutná úplně párek. To je fuj, to je jak párek, fakt. Odporný. Ale furt vidím ještě ty dvoje zvratky, troje zvratky, no to nechceš. Zvratky pro jak? Takhle ne. Co jsou zvratky? Yes. Co jsou zvratky? Co jsi měla? Co jsi měla? Borůvku. Tyjo, já nevím, kde tam borůvka je, jako, to není fér. Tohle. Dobrá hra. To jsou párky, ty nebudu si znovu. To nejsou párky. To byly párky, ty už jsme měli, už jsme jenom jeden. Mhm. Ty pár jak rozinka. Zase párky. Je výhoď úplně. Teď čekáme, kdo dostane zvratky, no. Nedívej se na to, dej si zvratky. Já se nezvím, no. Tohle co? No, dej si ušní mas. Chceš si dát ucho? Fuj. Ježiš, to je úplně... Ježiš, já nevím, bych to přirovnal. No, vem si ty něco, rychle. Prosím, zvratky. To si děláš z mě srandu. Co máš? Cukroví nějaký. Hmm, candy. Candy floss. Vajíčko číslo dvě. Nevdechovat to, fuj. To je úplně nejvíc nechutný. Ne, to návod, vajíčko, to vajíčko, nevdechujte. To vajíčko stačí jenom rozkousnout a je to humus. Na. Vám, že už tam není vajíčko. Yes. To vypadá dost nechutně. Yes, dej si to, šup do pusy. Rozkousnout. A nevím, co to znamená. Burger, nevím, co to je. Ogr. Co to je? Co to je? Čef? Brouk? Mm-hmm. To je brouk. Mm-hmm. Úplně jak beruška. Co je tohle? Zvratky.
ještě k další nápovědě, prvně se podívejte, když si to dáte do té pusy, že... Co je to? Konec. Tak jo, OK. Nám se vypla kamera, zrovna když jsem si dal jako potom zvratky, takže... teď jsem ji zase dobil a ségra se hecla, já tady přidám kýbl, že protože měla samý dobrý, tak si dá zvratky, tak pojď. Ty menší. No, tak pojď. Aaaa! No, není to dobrý. Není to dobrý, ani omylem. Tak jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Ségra ta se šla vyzvedat se na záchod asi. A pokud ano, tak nezapomeňte dát like a já se na vás budu těšit nějakého dalšího videa. Nade mnou máte tlačítko odebírat, tak jo, můžete na něj kliknout, pokud chcete vědět moje nejdůležitější videa, se kdo tam zvrací někdo. Tak jo, mějte se hezky a ahojda! Je tady otázka. Do jaké chodila školy? A trošku to pozměním, protože školu asi jako uhádneme. Ale jak se jmenoval obor, na který ten druhý chodil? A oba dva se měli jako komplikovaný obory, takže bereme střední. A ty jsi chodila na... Já teda doufám, že to bylo takhle, ne? Já mám dva typy, no. Tak můžu? No.